doufám, že se mi to nebo kam minulý, když jsme byli jezdit. No, tak se mi prostě vypínala kamera, vole. A tak bylo mínus. Ze zimy, ne? Já doufám, že jo. No já to taky dělala s těma starými baterkami. No. Já si pamatuju, jak jsme byli tehdy v tom mrazu jezdit těch minus 10. Jsem si nějak blbě přitáhl chráničími pareů. Pro pán. Uj! A co toto? Spajka to vypadá míru milovněji. Jo? Přijde ti? Takže já jsem to dál, že? Já potřebuji ty řídítka pro mě trošku zkusit, vole. Takže jdem... Nejít dneska do nejprudšího. Takže jdem jakože tam nahoru, jo? Jako dlouho jsem nejezdil. Dig no ride. No právě, no. Jako, tady byl náš starý trail, co jsme dělali, ale tak jako trošku ho prohrábnem, ale aby to šlo. Já tak ty máš jiný způsob, no. Jak vždycky jsem to sjel a úplně, že... Jo. Kámo, tak už to máme vyhrabané, ale teda, jako my jsme tady jezdili třeba, kolik je to možná, 4-3 roky zpátky. Určitě. A jako mega flashback, už jsme mega staří pardálové. Nechápu doteď, vole, jak jsem to s těma zkušenostma mohl jet, vole, tady toto. Já taky ne. Zkusíme si to sjet jenom tady, kámo. Počkej. Tak to zkusit, jestli se nezapíchne. Jo, to taky no. To nemusíme hrabat, ne? A to druhé, tady ten kořen, kámo, tam vůbec nebyl. Ano, já jsem se úplně mega lekl. Však já se jezdím kolem něho, no. Ale a my to ještě vybrzdíme, to bude ještě horší, vole. Do té malém čukl jednu. No však, já jsem tě cítil, vole. A říkám, já jsem mu zapomněl říct, vole. Kámo, to se zdá na tom GoPru, ale to nepůjde vůbec vidět, vole. Synchro. To je vždycky náhoda, vole. Ty vole, no. Nevím, tady byly vždycky takové díry bývaly. Aha, tak to není tak těžké, vole, jak jsem si myslel, vole. Může, no. Oj! Vypadá, že tam nikdo není. A teď jdem toto, vole. To nechutné, vole. To tady. Uj. Co? Já jsem to mohl mít, už jsem mohl jezdit. No, však jo. Dobré, jedem, natáčám asi, jo, že? No, Já jsem já to... jo? Jo. To prdele. Já si to nepamatuju, tady ten kušček, vole. Kam to vedlo, vole? Toto tady projedeme tak, vole. Hej, my jsme dneska úplně retardi, my dneska jezdíme tak jako, že jezdíme tak výletně a napadají u nás, vole. Trošku to prohrábní, od těch klacků. To je takový ten chill ride, ne chill ride. Takový ten hard... Takové to, že jako jedeš v chillu, ale není to v chillu. Jedeš v chillu, ale trail není v chillu. Však to ne chicken, ale chicken. Teď momentální chicken, vole. Ale kam má, vole? Oj! No? Ztratil zad? Jo. Prostě. Víš?
Vždycky něco podjede. V12 Passat. Teď je Ale když jsem to urval, tak jsem to tam dal jako nějaká dobře, drží to. Ale tak kámo, oni, když je takto, tak vidíš čtyře, a kdyby bylo slunko, tak kámo jsou tmavé, vole. Jo, to ukazoval vlastně, no. To je mega dobré, kámo, když je slunko. Tak to prostě kámo. To krutí, ty vole, víš co? To bude vypadat vtipně na tom videu, vole. Takové tvrkování, vole. Sorry. Nech to. Kdyby. Kaž? A na to, že jsi to hodil materiál, tak dobré. Měl bys. Nezapli jsme to za synchro. Co? Ale jo. Dlouho jsem nejezdil nic tak prudkého, takže super. Jo. A já my jsme dneska víc jak jezdili, tak jsme víc hrabali a vymýšleli píčoviny. Ale to je jedno. A bavilo mě tak cip. Možná ještě něco po cestě, když si něco všimneš, nějakou challenge. Nějaký to rachtá. Ne, A píská. ne. A kámo, nějakou challenge si jedem to? Moment, to jdem. Mám takový pocit, že jsme ještě nedojezdili. A ještě si jdem tady něco kutnout. Můžeš jet, prosím tě. Kam tam by bylo taky dobré traily. Už pro boha pojďme, nebo... Pojďme. Fakt i to. Já to asi taky nějak se stříhám, no. Já mám docela do záběru. Já točím aj tady ty keci blbé. Já taky. Jo? To jsem napsal, Ne, kámo, já jsem zkusil, víš co, jsem doteď kámo dělal prostě videa, jenomže prostě nic jsem do toho neříkal. Občas jsem řekl úvod. A říkám si ty vole, že možná bych zkusil jako do toho i mluvit, jakože aj když takto šlapu, ta baterka vydrží dost dlouho. Akorát vole, někdy jsem kámo, to je západ. To chce fotečku nějakou. To chce fotečku. Kámo, není to nádhera. No je to nádhera. Tu. Kámo, mi to nejde. Je úplně slzy a oči, já to si nedal vnímat. Já nevím, kolik mám třeba kiláku, ne ty. Co? Mám za plus stravu, tak Kurva, já jsem mu nezapil. kámo, já bez ní nevyjíždím poslední dobu. Já jsem si nabil mobil, vole. Kámo, 13,5. Jenom. Nějaká... Ty vole! Oj! Oj! Oh! To bych vydal třeba, vole. To je právě mega vtip. Už dobrý pojezd dneska. Užijte a vidíme se příště.